Bůh se raduje, když vám prokazuje dobro. Uzavřu s nimi věčnou smlouvu, že jim nepřestanu prokazovat dobro a dám do jejich srdce bázeň přede mnou, aby se ode mě neodvrátili. Rozjasním se nad nimi, abych jim prokazoval dobro. Spolehlivě je v této zemi zasadím. Celým svým srdcem a celou svou duší. Jeremiáš 32, 40 až 41. To je jedno z Božích zaslíbení, ke kterým se stále vracím, když ztrácím odvahu. Dokážete si představit nějakou povzbudivější skutečnost, než že se Bůh raduje, když vám může prokázat dobro? Nejenže vám prokazuje dobro a zavazuje se k tomu, jakkoliv je to slavné. Dokonce se z toho, že vám prokazuje dobro, raduje. Rozjásám se nad nimi, abych jim prokazoval dobro. Zaslíbení z Římanům 8:28, že všechno působí k našemu dobru, neplní neochotně. Má radost, když vám může prokazovat dobro. A ne jenom někdy, vždycky. Neodvrátím se od toho, abych jim činil dobro. V jeho odhodlání ani v jeho radosti z prokazování dobra jeho dětem, těm, kdo mu důvěřují. Nejsou žádné výpadky. Z toho bychom se měli opravdu radovat. Někdy je to ale těžké. Naše situace může být tak nesnesitelná, že se prostě nedokážeme radovat. Když se mi to stane, snažím se napodobit Abrahama. On proti naději na základě naděje uvěřil. Římanům 4, 18. Jinými slovy, podívám se své beznadějné situaci do tváře a řeknu, nejsi tak silná jako Bůh. On dokáže nemožné. A vím, že pro ty, kdo mu důvěřují, dělá rád. Takže bez naději nebudeš mít poslední slovo. Já věřím Bohu. Bůh mi tu malou jiskřičku víry vždy věrně střežil a nakonec, ne pokaždé hned, jí roznítil v plamen štěstí a plné důvěry. A Jeremiáš 32:41 je velkou součástí této radosti. Jsem moc rád, že k tomu, co obšťastňuje srdce všemohoucího Boha, patří i konání dobra pro vás a pro mě. Rozjásám se nad nimi, abych jim prokazoval dobro.